Ale já nevím, jestli to bude slyšet na tom záznamu. Celý se to tady třese. Ale proč? Normálně to rezonuje. Tím, jak se to pohybuje. Protože je to šikmo. Tak se to asi nepatrně posouvá a vzniká při tom tření. A nějaký jakýsi poskakování a dělá to zřejmě tenhle zvuk, nebo jako to teda nechápu. Teď není žádný spotřebič nic tohle. Zemětřesení takhle dlouho jako taky netrvá. No, nebo jako, to jsem ještě neviděl, ty vole.